Sportfotbal.cz pro vás připravil. Nike Phantom Vision Elite. Kopačky nejen pro útočníky, nyní i v modro-bílé. Pokud pro svá chodidla hledáte prvotřídní pohodlí, jste na správném místě. Postará se o to především bezešvá síťovina QuadFit a svršek z materiálu Flyknit. A zapomenout nesmíme ani na skryté tkaničky Ghost. Ty přispějí nejen k celkovému pohodlí, ale především k perfektnímu kontaktu s míčem bez jakéhokoliv rušení. A aby toho komfortu nebylo málo, vnitřek kopačky je naprosto elastický. Tyhle střelky ti tedy budou sedět už v momentu, kdy je vyndáš z krabice. Nike Phantom Vision Elite nyní i v modro-bílé. To vše na vás čeká na sportfotbal.cz.